druhý díl, protože... Dobrý. Musí být druhý díl, protože jako já nemůžu za to, že máma mi volala a musel se ten fotoaparát dát pryč, že jsem mu to musel ukončit. Ale máme tady druhý díl z nádrožíčka. Něco tady slyším duně, tam moc mi to jako nelíbí, ale nevím, co to bude. Jestli to je tam, do tento něco to zavlou. Ale se tranzistor, jak by to řekl gurmán. Vole, tady jako co se bude dít, tady jako přijede vlak nebo co kurva. Jo, mal by. Co jak vidíš? Kámo, teď mi ten mobil skoro spadnul. Kámo, kdyby mi spadnul tátovo mobil. Já mám teď tátovo mobil, protože v tabletu ve fotoaparátu nemám místo, protože jsem si dneska na hotelu vymazával videa. Mám, a nemám tam už místo, protože dneska jsem natočil dost metra. A nemám tam místo, takže točím se s tátovo mobil. On mi to pošle na Messenger. Já už jsem to dělala přece v Lovosicích. Jestli si pamatujete, jak tam Vítek tancoval a říkal do rytmu, tak ty videa z Lovosic. Jak jsem přijel z tábora s tím Vítkem, tak ty jsem točil přes tátovou mobil, protože jsem mi nešel tablet. Jako ne, že jsem neměl místo, ale nešel mi tablet a máma přichází. Dobrý večer! Tady. Jo, abych vám to dopověděl. Takže já jsem to točil přes tátovou mobil, on mi to poslal přes Messenger. A já jsem si to prostě dal na YouTube, klasika. Taurus. Dělej Taurusy. Jako ty vlaky je úplně mium. Hele, červený vagón. Já vím, že červený vagóny jsou slovenský. Ty může posrat. Tři poslední slovenský vagóny, kurva. Neumím kurva piči mluvit it. Mium, tudun. RegioJet samozřejmě, teda hovno RegioJet, vole. RegioPanther, RegioJet. Kámo, neskoušuj to na mě. Já tě vidím, ale on jde stejně za vlak, který super. Nice, nemusím točit, čus. Dámy a pánové, já jsem Fizi a já vás vítám u dalšího šíleného videa. A dneska to bude, že poprvé na svůj Fizify kanál točím vlaky, takže můžete mi dát odběr, protože já jsem prostě takový hodný Fizi, točím takový vlakový challenge a vlaky samozřejmě, takže dej like, super, no tady zastaví. Ok, tak jsme si trošku zahráli na Fiziáka. Hej, ta Regina jede, to se mi nelíbí, pro všechny vlaky, který přijedou jednou zase zpátky, protože ta Reginová přijela tamhle od tamtať a proč zase jede tam, to nikdo netuší, však proč tamhle ten vlak jede, no tak to jsme pěkně v prdeli, asi nabourá kurva piče, má v prdeli píč, no tak co mám na zadku, že tady ten vlak jede dál, no tak co, kdo by si to dal, počkej, on jede beze mě, hej! On jde beze mě! A tady ten jde za ním. Tak oni odejdou mu vagóny s jednou mašinou a on jde za ním, ty vole. Nice. Ježíš, elefant. No tak elefant je ten tři.
No a tak elefant je poslední, no. Nejde něco? A se rozhlídnu, jestli něco nejde, jestli je všechno v pohodě, dámy a pánové. Protože jestli všechno nebude v pohodě, tak ti říkám, že tady to video neukončíme ani za hovno. Že se tady budu kolem spát na hlaváku, kámo. Že tady budu dělat peřinu, vole, sedu na to. Tak omrkneme, jestli něco nejde, jestli je všechno v pohodě, no dobrý, času dost. No tak můžeme jít. Tak den.